Dobrý den, tak můžeme pokračovat dalšími dvěma příklady, které jsou opět na využití funkce sinus. V předcházejícím videu jsme si připomenuli, že funkce sinus je definovaná v pravoúhlém trojúhelníku jako poměr protilehlé odvěsny a přepony a ukázali jsme si dva slovní příklady, ve kterých se využívá právě tady té funkce sinus. Tak, máme tady další dva příklady, u těch prvních dvou byl vždycky obrázek, tady u těch dalších dvou obrázek už není, takže doporučuji zase si udělat ten obrázek nebo náčrt, abyste viděli vlastně, nebo dokázali si představit, co kde leží a co známe a neznáme. Zadání zní, chlapci pouštěli draka na šňůře, která měla délku 100 metrů. Jak vysoko vyletěl, jestliže velikost úhlu napjaté šňůry s vodorovnou rovinou je 60 stupňů. Takže já začnu s dovolením od konce tady, protože tam je nejdůležitější informace. Takže když si představíte, že jsou nějací chlapci, kteří stojí někde na nějaké zemi, nebo prostě na poli, nebo kdekoliv jinde, že tady je to množné číslo, tak dejme tomu, že budou dva. No a ten jeden bude držet draka. Ten ho drží a ten drak prostě je v nějaké výšce, tady někde bude ten drak. Oči, nějaký nos, prostě třásně a něco ještě, prostě tady bude ten drak. No a teď, důležitá informace na konci je, že úhel napjaté šňůry, toto je ta šňůra, s vodorovnou rovinou, vodorovná rovina, je 60 stupňů. To znamená, tento úhel je 60 stupňů. Dál víme, že šňůra je dlouhá 100 metrů, to znamená od toho místa, kde drží ten chlapec tu šňůru, až po ten konec, kde je ten drak, tak toto je 100 metrů. No a naším úkolem je vypočítat, jak vysoko drak vyletěl, to znamená, když máme určit výšku toho draka, tak tu výšku určujeme vlastně na kolmici k té vodorovné rovině, to znamená tady někde, bude vlastně ta výška, do které ten drak vyletěl. To znamená, toto je to V nebo X, nebo jakkoliv to chcete jinak označit, prostě výška, ve které je ten drak. No a teď už je to úplně jednoduché, protože když máme ten obrázek, tak zase vidíme v obrázku pravoúhlý trojúhelník, v něm známe úhel, k tomu úhlu známe protilehlou odvěsnu a známe přeponu toho pravoúhlého trojúhelníku. Zase vzpomeneme si, aha, tak to je definovaná funkce sinus, takže toho můžeme využít. Takže napíšeme sinus 60 stupňů se bude rovnat. Je to protilehlá odvěsna lomeno přepona. To znamená, protilehlá odvěsna je ta výška, kterou neznáme, a přepona je 100 metrů. Dostali jsme zase jednoduchou rovnici. Abychom se zbavili tady toho zlomku a převedli stovku na druhou stranu rovnice, musíme vynásobit stem, takže bude krát 100. Dostáváme sinus 60 stupňů krát 100 se bude rovnat té výšce, nebo ta výška se rovná tomuto. Zase můžeme použít buď tabulky, nebo použijeme kalkulačku, v našem případě teda kalkulačku, kdy zadáme 60 stupňů, zjistíme si sinus, vynásobíme krát 100 a dostáváme, že výška, ve které se vznáší ten drak, je 86,6 po zaokrouhlení desetin metrů. Samozřejmě, když je to slovní úloha, tak zase by měla končit odpovědí, to znamená, odpověď by byla, že drak se vznáší ve výšce 86,6 desetin metrů. Druhý příklad, který tady máme, zase bude vycházet z pravoúhlého trojúhelníku. Zní takto. Žebřík je opřený o zeď ve výšce 6,5 metru. Jak je žebřík vysoký, jestliže s vodorovnou podlahou svírá úhel 60 stupňů? Takže zase potřeba, abyste si to dokázali představit. Takže dejme tomu, že máme nějakou zeď,
Předpokládáme samozřejmě, že to není šikmá věž v Pize, ale že to je prostě normálně klasicky postavený dům, to znamená, jo, tady bude třeba nějaký dům nebo cokoliv, tady bude ten žebřík a ten je opřený vlastně o tu zeď. Jo, není to úplně ideální, ale tak, abyste si to dokázali představit. Tak, a teď tady máme napsané, že žebřík je opřený o zeď ve výšce 6,5 metru, to znamená, tady ten horní konec toho žebříku je vlastně 6,5 metru nad zemí. To znamená, těch 6,5 metrů je tady v tom místě, kde já jsem si šikovně napsal ten dům. Tak já to kousek posunu, protože vlastně odsud sem je těch 6,5 metrů. Jo, tady někde bude teda ten dům. Tak, dále víme, že svíráz vodorovnou podlahou, což je teda v našem případě toto, svírá úhel 60 stupňů, takže tady někde je těch 60 stupňů. No a naším úkolem je vypočítat, jak je ten žebřík vysoký nebo dlouhý, jak chcete. To znamená, tady toto bude vlastně ta naše neznámá toho žebříku. Chceme zjistit, jak je ten žebřík vysoký. Tak, když si toto dokážeme načrtnout, tak teď už zase lehce odvodíme z obrázku. 60 stupňů, naproti 60 stupňů máme protilehlou odvěsnu, kterou známe, a neznáme délku přepony, to znamená ve srovnání s předcházejícím příkladem to bude trošičku odlišné, protože budeme mít sinus zůstává pořád stejný, ta definice, to znamená sinus 60 se bude rovnat protilehlé odvěsně, to znamená 6,5 metru lomeno to x, které neznáme. Takže teďka ta úprava té rovnice bude obdobná jako před chvíličkou, akorát tam bude o jeden krok navíc. Takže nejdříve vynásobíme x a dostáváme, že sinus 60 stupňů krát x se rovná 6,5. To je ta úprava, kterou už jsme dělali před chvíličkou. A musíme přidat jeden krok, protože my potřebujeme vypočítat x. To znamená, že abychom to x dopočítali, tak těch 6,5 metrů musíme vydělit tady tím sinem 60 stupňů. Takže bude 60 nebo 6,5 lomeno nebo děleno sinus 60 stupňů. Tady si to zase klidně můžeme napsat, že budeme dělit sinem 60 stupňů. Tak, využijeme zase kalkulačku, takže jdeme na to. Takže záleží, jak šikovnou kalkulačku máte. Většina z vás už má kalkulačky, které tady toto bez problému zvládnou. Někteří z vás možná budou muset nejdřív najít sinus 60, napsat si ho a pak vydělit 6,5 děleno ten sinus 60. Ale myslím si, že jste šikovní a že to určitě zvládnete. Takže tady máme a teďka děleno 6,5 a teď tady máme někde na kalkulačce, kde to máme, to nandu jedna, tady, už to mám. Takže vychází mě to, že když to vydělíme, tak nám to vyjde 7,5, 0 a pak jsou ještě nějaká desetinná čísla po zaokrouhlení, že to bude, že ten žebřík je vysoký nebo dlouhý, jak chcete, 7,5 metru. Připomenu ještě, že tady musíte nejdřív určitě sinus těch 60 stupňů vydělit vlastně těch 6,5, aby vám vyšla správná odpověď. Pardon, omlouvám se. Tak, tímto způsobem se využívá funkce sinus pro výpočet v pravouhlém trojúhelníku a vidíte, že to není nic těžkého, stačí akorát si to umět představit.